Takže čau lidi, já jsem Xantik TV a já vás vítám u dalšího videa tady opět s Xantičkem. Ukaž svůj čumáček, jsi krásný. No a v dnešním videu jsme se rozhodli, že vám natočíme jeden náš den. Už jsme jednou takhle točili, ale od té doby je spoustu změn, takže to zkusíme natočit ještě jednou. A Xantiček mi tady zdrhá, protože tamto mám pro něj dobrůdky. Dostaneš, nebo dostaneš. Jako první, co uděláme, je, že vyčistíme Xantičkovu klec. Že jo? Xantičku. Tak jdeme na to. Jako druhou věc, co uděláme, je to, že si pohrajeme s Xantičkem. A dáme mu snídani. K snídani dostává granulky a vločky. Necháme Xantička, aby to vše spapal. Už to má spapené a teďka ho zvážíme. A jelikož je venku celkem hezky, tak ho vezmeme ven. Ale už tam nemá tu ohrádku, jako měl. Jak měl takovou tu ohrádku, jak jsme o tom měli minulý video. Ale už tam má volný prostor, ve kterém může běhat. Dali jsme tam takhle pletivo, aby nikudy nemohl utíct. Má tam takhle třeba ještě před brankou. A to a už může běhat úplně na volno. A se strašně zem to líbí. Když on moc neběhá, on spíš papá travičku, ale taky někdy běhá. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, určitě nezapomeňte na like, odběr, přihlašte se k odběru, ať nás je tady co nejvíc. Myslím, že teďka je tady 31 odběratelů, nebo 32. Tak
do konce roku zkusíme dát 50 odběratelů. A pokud to dáme, tak bude strašně speciální video. Tady ještě není vymyšlený, ale bude speciální video. Takže se snažte a dejte odběr, červený tlačítko pod tímhle videem a já se s váma loučím. Čau!